If you're blue and you don't know where to go to, putting on the Ritz. Vítám vás, milovníci brutálních stříleček. Já jsem Jekyll Haven a tohle je další část mojí Let's Play série na brutál retro střílečku Blood. V minulém díle jsme s Calebem navštívili nějaký ten znesvěcený kostel, kde jsme uvidlovali, vystříleli a upálili spoustu zombíků a hnusných kapucínských kultistů. A dneska tomu zřejmě nebude jinak. Tak jdeme na to. Tak máme zase jenom vídle, protože se mi hezky povedlo vyplejt za všechny náboje. A sakra zombíci. No tak do nich. Vidlování hnedka ze začátku. No jo, no jo. Měli byste jíst tak něco jiného než jenom ty vaše mozečky. Pak se nedivte, že jste takový zdegenerovaný mozkožrouti. Sakra, tyjo. Onem uvidlovat. Jo, vchod zpátky se nám uzavřel. Au, sakra, pěkně ubrali životy, hajzlové. Tu máš, jo. Jo, naštěstí jsme výdlema připravili i o hlavu. Tak ty už se zvedat nebudou. Jo, tady nic, tudy přišli. Oni byli takhle zadělaný ve zdě, čekali, až si pro něj přijde. Ale tady jiná chodba. Je, paráda. Ježíšku, já chci dynamit. Dobrý, máme i pár nábojů do brkovky a nějaký životy. Se nám hodí. To se nám moc hodí. Tak co tu máme dál? O, sakra, chcípni kapucíne. To. On ještě spadnul do vody. Tyho se snížil a spadnul. Chcípni, a tenhle už ne. Tak co, bouchne ten dynamit ve vodě? Zdá se, že jo? Dneska je, jestli něco zabil. No, budem tam muset skočit a najít cestu ven. To tak on nechci. Tu máš. Dobrý, už je po něm. Tak, je tady chodba, tak jdeme. Sakra, to jsou ty hnusní ryby. Chcípni potvoro, chcípni. To dochází jen vzduchu, jenom nahoru. Další kapucíni. Au, chcípni, tu máš náboje. Ty po ně budeš házet dynamit, jo, parchante. No tak. Černý kapucíne. Dobrý. Hezky jsme ho rozmázli po podlaze. Tak jo, tady z těch kapucínů už dá se nikdo není. Musíme ale pokračovat dál. Sakra hnusný ryby. Jo, to bylo. Mě tady byl asi kousal do prdele. Cípni potvoro. Cípni, ještě jedna, minimálně. Cípni, dobrý. Tak, teď se hlavně nepřiblížit k žádný tí rostlině. To ty těla pod vodou. Ne, s tím nějak interagovat nejde. Musíme dávat pozor na ten dech, jak se tady utopíme. Viděl jsem tady nějakou chodbu, ale kde? Tady jedna, ale to už jsme... Ne, to už jsme nepřišli, jsou tady ty hnusný ryby. Chcípněte. Nahoru, nahoru! Uf. Je to nějaká chodba, paráda. Tak vydejchat, Calebe. To. No počkej, kapucína. To takhle z dálky a ubrat nám životy na jedna. Si děláš prdel? No nic, no. Budeme to muset risknout. Au, sakra, to byla hnusná past. Tak jo, musíme se na ně připravit. Cípni. Tak jo, první hoří. Uložíme. Sakra. Druhý hoří. Zase uložíme, paráda. Třetí. Pálí to, viď? Tak to byl třetí. Sakra, tam ještě jeden. Tak ten nás dostal, ten taky. Museli jsme dolů, to jinak nešlo. Tam by se pořád umírali.
No se jen tak nedostane, musíme doplnit životy. Nebo tam mu něco... Cože, on tam čekal celou dobu v té vodě? No to snad ne. Tak tu máš dynamitos. Ještě. Dynamitu není nikdy dost, rychle srdíčko. Dobrý, máme. No, v podstatě ale jiná cesta než přes vodu nevede. Takže se tam bude muset chtě nechtě dostat. Tak zkusíme ještě dynamit. A zase, že nic. Že to vybuchuje a nic se neděje. To, tady jsou hajzlové, tu máte. Sakra, to snad ne. Zase nás dostali. To je tím, když to hrajete na vyšší obtížnost. A i tak to není žádná sranda je zabít. Prostě ty staré hry měly prostě něco do sebe. Nebylo to opravdu tak jednoduchý. O, sakra. Zase jsme chcípli a zase se musíme dostat přes ně. Hele, tady další chodba. Jo, tajná chodba do tajného místa. Máme neviditelnost, tak rychle, toho musíme využít. Dokud nás nevidí, tak je musíme zlikvidovat. Tak kde jste vyhájí zlové? Tady. Bolí to vy ty sráči, tu máš vidlema. Dobrý to by bylo. Rychle ještě zlikvidovat toho posledního, dokud nás nevidí. Honem, honem, honem. Tu máš. To jsi nečekal, že na tebe někdo ve vodě vidle, že jo? Někdo neviditelný, kdo ti ty vidle zapíchne přímo do té tvojí kapucínský prdele. Nahoru, nahoru. Dobrý. Tak jo, myslím, že můžeme nahoru. Rychle. Pak je tu dál. Nikoho zatím nevidím, ale to může být past. Co to? Do prdele, ona to byla past. Nějaký kapucín s dynamitem. Tu máš. Hopla. Já se taky umím trefovat dynamitem. Pak tu máme, lékárnička. Tak to se hodí. Patrně nakouknout, dobrý, už jsou pryč. Tohle ne, tohle se otevřít nedá. A tohle taky ne. Tak jo, jdeme dál. Tudy jsme přišli. Pak je to tady. Tohle se něco otevírá. Jo, tady je tu zeď. Pak tam asi bude. Jen dvě sochy gargoylů a dveře. Ne, tudy dál nic nevede. On tam musel jít. Pak bude tady ta chodba? Jo, ale ta je povědomá, tudy jsme přišli. Jo, jasně, tam byla ta díra po zombíkách. Sakra, tak musíme zpátky. Aha, dobrý. Tak jo, co ty sochy? Měl bych rád preventivně vyhodit luftu. Asno, to jsem měl udělat. Proměnili se v gargoyly. Sakra. Tak teď se zase dostat rychle ven. Zase musíme projít přes ten... přes ty chodby zaplavený. Zase musíme projít přes ty zaplavený chodby. Aby jsme se dostali ke spoustě gargoylů a určitě i nějakých kapucínů. Tak jak se k ním dostat? Tu máš kapucíny dynamit vedle. Až teď. Dobrý. Kdybychom ty lítající už tý bestie vyřadili dynamitem. Hezký. Jednou to aspoň schodilo trochu dolů. Vedl. Jo, jednoho jsme dostali. Paráda. Co ten druhý? Tak plavek ty potvora jedna. Vedle. A co hluku tam byl?
Před chvilkou tam byl ten hajzl. Pojď. Dělej, já to neudřím dlouho. Zase vedle. Pojď. Hop. No, nezabilo, ale se rozhodlo to níž. Tak schválně. Štěstí, že se nepotopí. Aspoň teda doufám. To by nebylo úplně dobrý. Sakra, nechám nahoru. Další kapucí. Naštěstí už nejsou tady. To by pak nebylo dobrý. Byl se po nich jít jenom s fidlema. Ten gargoyle je někde dole. A sakra, už možná nahoře. Mě zrovna došly dynamity. No nic, ale asi spíš na něj kašlem. Když nemáme ho jak zlikvidovat. Protože dynamitos už došly. Tak jdeme dál. Sakra. Hajzlové kapucínský čekolito. Tak se schvám za dveře. Tak to bylo za to ven? Ne, moc babělý. Rychle. Jo, štít. Tu mám. To sakra vyhodil mě do vzduchu. Tak to teda ne. Jo, dobrý. Zase se vyhodil do vzduchu sami. Tu máš. Dobrý, máme ho. Tak máme aspoň nějaký náboje do brokárny. Udělalo to bum, tak se nám něco jsme našli. No zdá se, že nic moc, jenom náboje do brokovnice a napíchaný lepky na kůlu. Ale nic to nedělá, nejdou ani zničit. Nic moc. Jaj, tohle se mi nezdá. Tam bude asi horda zombíků, nebo koho. Tam jsou kanistry s benzínem. A jo, jsou tady zombíci, tak pojďte. Uděláme si zombí pochodně. Dobrý. Ještě jeden. Paráda. Ne, nejde to zničit. Tak jich seberem benzín. To, ještě jeden. Tak dělej, začni, jo. Dobrý, to by bylo. Ten už se nezvedne. Vezmu, jo, benzín byl do napalmometu. Tak to se nám bude hodit. Jo, oh, pěkný. A jak se to teďka hodilo? Usmožilo to celou skupinu zombíku najednou. No skoro, až na tohle, kterýho jsme museli ručně upíchat vidlema. Tak jo, podíváme se, jestli někdo by nepřežil. Zdá se, že je to upeklo všechno. Tak rychle nějaký náboje. Ale, dole na mě čeká horda kapucínu, tu máte. Ten napalm hoří, bolí co, když hoří? To je dobře. Tohle bych dostal, ale asi bych se zabil i sám. Tak zkusíme dynamitos. To vždycky zabere. Tak jo. Napalmomet a jdem na ně. Tamhle jeden. Tak tu máš dynamitos, nebudeme plýtvat. Pěkný zásah. Hezky se tam rozprská a nechal dokonce Tomíka a náboje. Pak je tady, tady hoří nějaký oheň. Že by tam bylo něco schovaného? Ne, nejde to prolíst. Škoda. Co druhý okno? Ne, taky nic. A sakra, že já se neotočil a nehlídal si záda. Tu máš. Hezký. Vidíteš ke stropu. A pak pěkně tvrdě na zem. Dobře ti tak. Rychle náboje. Aspoň do brokárny něco zbyde. Co to tamhle je? Krysy.
Ne, netopíři. Tak, brokovnicí na ně. Hajzle lítací. Chcípni. Chcípni. Dobrý, to by bylo. To, těch tam je, těch tam je. Tu máte. Sakra vedle. Hop. Hezký. Jak toho jednoho připálil. Au, sakra. Něco přežilo a teď mě to tady otravuje. Další nákoplepky. Jo jo, Maranax, Maranax. Já vám ukážu. Sakra, tady lítá další gargoyle. Podle toho stínu. A někdo po mě střílí. Akorát odkud. To bude nějak kde stále těch ochozů. Tak se tam musíme dostat a najít ho. A pěkně mu ty ho střely necpat do zadku. Vedle, sakra. Zabíjáme Tomíka. To sakra, něco po mně jde gargoyle. Tamhle je hajzl. Tu máš, tu máš, tu máš, tu máš, tu máš. Dobrý. Pořádný dávce z Tomíka zblízka neodolá ani gargoyle. Ale u něj mi vždycky štve, že to tak trvá. Než chcípe. Zažere vám přitom spoustu nábojů. Dobrý, další kapucí mrtvej. Ale to zombíce se přeskočili jako pucíni taky, sakra. Zase jenom jeden život? To snad ne. Tak co pak je za těma dveřma? Další zombíci. Nebudem plejtat na palmovatel. Týpni, týpni. Opět uvidlován. Rychle náboje. To je bombu. Jo, dobrý. Tu máš ještě dynamit vedle. Nezařval. Taky vedle. Zase vedle, to snad ne, tu máš ale. Máš teď. Rychle srdíčko. Ne, a nahoře máme Guns Akimbo. Tak to by se mohlo hodit, to se vždycky hodí jenom na chvíli. No, co to do prdele bylo? Slyšel jsem cvaknutí a bouchlo to, ale tam je něco na zemi. Že ono to je bomba s nějakou pohybovou roznětkou. Asi jo? Protože to cvaklo, když jsem se přiblížil. Tak uvidíme, co se stane, když to rozstřelíme. Bouchne. Takže jasný, je to hnusná pas. Tu máš. Do prdele. Tu máš. Topinky. A zombí pochodně. Tohle na palmovat je super. A mně se hodí, když máte uzavřenější skupiny, který chcete jednoduše podpálit. A nesmí se u vás obět moc blízko, jinak to dostane i vás. Díky zombíku.
Sakra, ten výbušný sud mi taky ubral životy. Ale máme aspoň další náboje. Další zombík. Kýpni, už se nezvedej. A zved se, tu máš. Dobrý. Tak se pokládáme tady. Ne, tady nic. To sakra, tak tohle byla hnusná. Za mnou byli další zombíci. A předtím to otevřít nešlo. To jsem musel otevřít jenom, když jste otevřeli ty dveře. Tak co, sebralo je to všechny? To, ten hajzl mě trefil pěkně ze zadu. Tak tohle teda ne, to se připravíme. Rychle otevřít, nahoru a na palmu metem je zneškodit. Tu má. Takže jeden by byl, bývají ty zombíci ve skupině v té malé místnosti. Jeda, taky nejméně jeden. Ještě dovnitř, jo. To by bylo. Já jim dám tam na mě čekat. Dobrý, netrefil mě někdo. Naštěstí v té malé místnosti už jsou všichni mrtví. Další. Dobrý, to by bylo. Kolik jich je tady? Dost. Dobrý, no další, sakra. Rychle schovat, schovat. Hezký, prostřel jsem brokomící oba dva kapucíny na jedno. To není vůbec špatný. Rychle nabrat životy, zdraví a dynamit. Toho není nikdy dost. Kde jsme měli? Tak jo, máme reflective shots. Tak jdeme dál. O, sakra. Zase další překvapení. Tu máte zombík. Ještě jednou zombíku. To, proč to mi to tady je, sakra. Cítni, dobrý, tak ten už je mrtvej. Hezký, dobře mu to katapultovalo hlavu. Pěkný výkop. Tak ten se ještě zvedne. Tyhle dva taky. Tenhle už ne. A tenhle taky ne. Tak to by bylo. To mi jde ještě. Tak dál chodba nevede. Musíme jít jinudy. Tady je. Stýpni. Sakra, on se to zavřel. O, do prdele, další past se zombíkama. Sakra, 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 to máte. Cítněte. Já vás rozstřílím na sračky, hajzlové. Došli náboje? Tak vidlema do nich. Vidlema do nich. A budu muset přeskakovat, na mě dostanou. Sakra, tak tohle nebylo dobrý. Takhle to zmršit totálně na závěr dynamitem. To je právě blbý na tom, když se ty dveře otevřou těsně u vás. Tak nesmíte použít dynamit, nebo tam zůstanete taky. Tak schválně. Hop. Do pytle. Tak tentokrát to jenom dostřílíme. Tak dobrý, to by bylo. Son of a bitch must pay. Přesně tak. Kejlobe, přesně tak. Bastardi museli zaplatit. Jenom bych rád viděl, který bastardy přesně myslel. Jestli někoho z jeho minulosti, koho dřív potkal, alebo přímo toho temného boha, který ho nechal zabít? Možná. Alebo mluví o těch příslušnících toho kultu, který po něm jdou. Kdo ví?
střílíme tady zombíky. Tam je těch, tam je těch, tam je. Jo, tady zásobičky, hop. Pěkně diamitem. Dobrý. Zdá se, že jsme je hezky zlikvidovali. Jinak se celkem zajímám o lore různých příběhů a her. Tak pokud byste měli zájem o nějaký lore ze hry Blood, tak mi stačí dát vědět do komentářů. A se zkusím natočit aspoň moje první lore video. Tady další. Chytni. Chytni. Jo, dobrý. Další ustřelená hlava. To, ještě tady nám zůstali pozdělci. Sakra. Týpněte. Chytni. Dobrý. To je divný, nebylo to předtím dole? Počkat, nebyla tam jde ta bomba? Do prdele, jak je to možný? No nic, tak znova. Opatrně. Jo, je tam ta bomba. Je tam ta bomba. Jo, takhle. Takže ona se zároveň spustila. Ta bomba, když jste tam vešli a když jste sebrali Guns Akimbo, spustil se ten metač ohnivých koulí. Teď musíme dostat nějak nahoru, ale kudy? Tady nějaká chodba. Ne, tady jsme už byli. Jednou kam vede tohle. Jo, přesně jsem. Do té samé místnosti. Tady jsme taky byli a pořád nic. Jo, aspoň nějaký náboj do Tomíka a dynamit. Jo, tu jsme ještě nešli, tady do těch velkých kamenných dveří. Hezký. Zase je tam nějaká past, protože já jsem nic neodpál. Cípni. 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 Sakra, sakra, jich moc, hop. Tak zavřeli jsme jim dveře před nosem, tak ještě jednou, hop. Sakra, to nebylo úplně dobrý. A zase jsme nejmín dva zabili. Dobrý, další vydlován k smrti. Tak koukneme se, co tu máme další. To se mi nějak nelíbí, tato místnost. Tam jsou dole, sakra. Tu máš dynamit. Bolelo to, viď? No jo, teda Kejlebe, ten tvůj psychopatický smích má něco do sebe. Tady máme kapucíni, který pro mě mají jenom dynamit a spoustu jejich mantry. Hop. Nikoho jsme asi trefili, takže paráda. A potřebujeme rychle životní esenci. Díky. Tamhle jsou další. To, au, sakra, sípni, sípni, sípni. To tady je fakt strašně moc, honem pryč, honem pryč. Honem pryč. Tak tohle chce hodně velkou palebnou sílu, aby jsme je dorazili. To máš. Tak na jenom jídle, zase. O.
Naštěstí ten blbej kapucín ho oslabil tím dynamitem sám. No a teď mě dostal. Jak by taky ne, když jsem měl jen dva životy. No, budem potřebovat těch životů mnohem víc. Jinak nás fakt dostanou na první pokus. Tak jo, ještě znovu a lépe. A ah, tady jeden je. Chcípni. Překvapivý útok vidlema dozad. Což mi připomíná Zaklínače. Taky chudák Geralt dostal vidlema. Nevím, jestli úplně zezadu, nebo zepředu, ale dostal pěknou ránu. Vlci vždycky všichni berou někam vidle. No asi je to oblíbená venkovská zbraň. Taky to hlavní, co na venkově máte po ruce. Hlavně když pracujete se stanem nebo něčím podobným. Chtýpni, chtýpni. Nesnáším ty lezoucí kapucíny. Ale přestaň kecat, že chceš mozky, nic ti nedá. Hlavně ne ten svůj, ten potřebuji. Dobrý. Tak to by bylo. Zabíjící kapucíni jsou mrtví, tak se podívej. Jo, hezký, světlice, ty potřebujeme. Další zombík, uděláme si pochodem, co říkáš? Dobrý, už úplně. Tak to asi odemknem. Uvidíme, co se nám ukáže. Tak třeba tady. Nic se neděje. Asi to musí udělat na obou stranách. Jo, musí. Ne, tohle to se neotevřelo, to je divný. A tady se něco otevřelo, hop. Dobrý, žádná past. Jo, a teď se něco otvírá. Tu máte, hajzle. Tak zdá se, že napalmet účinkoval, jak jsme chtěli. A to, co je to za rány? To jsme nezpůsobili my. Doufám. Tu máte. Sakra, málo jsme se zapálili. To není dobrý. Štěstí to přestalo. To tam se to otřásá po těžkým bombardování, co to je? Aha! Spustili nějaký díla na ohnivý koule. Když určitým intervalu vystřelili ohnivý koule. A přesto musíme projít zpátky. No pěkný. A nebo nevím, dobrý. A tohle je tohle. Bude nějaký výtah zvláštní. Se strana nevede, musíme pokračovat tudy. Tak jdeme na to. To sotva. Plamenomety. To má tam special výtahu. To je pěkná past vedle pasti. Ahoj, zombíci. Sakra. Au, do prdele. Tyjo, tak do toho výtahu ještě někdo, když jsem odešel střelil tu ohnivou kouli. Tak radši rychle vypadneme, než se dostane znova. Jo, stalo. Zubí zombíky, nabíjí tady chopeč. Jo, teď to bylo vidět. Jak tam ta koule krásně prolítla. Chytrý. Moc chytře vymyšlený. Tak jo, máme brkovnici. A můžeme pokračovat dál. Cípěte, parchanti. Jo, pálí to pěkně, já vím. Ničíme sud.
Na co se nepřemění ty sochy, to už bych se fakt zbláznil. To se přesně stalo. Jedna se přeměnila. No už v sobě 30 let a pořád nehoří? Sakra. Chcípni. Hořící tancující gargoyle, už zase. Dobrý, konečně ta hnusná obluda zdechla. Sakra. Ty zombíci jsou hrozný. Oni fakt vydrží nehnutě stát, dokud se nepřiblíží. A když jich nevšimnete, je pozdě. Naštěstí jsme je zlikvidovali, tak jdeme dál. To mě rovnou střílej, chcípněte. Sakra. Dobrá je, tak tohle nebylo dobrý. Tak znovu, lépe odemknout. A či se tam proplížíme. Tu máš. Jeden. Pak jeden druhý. Tu máš týpí. Sakra, on se ještě snížil. Ale vůbec mu to nepomohlo. Tak jo. Tomík, vezmu si lékárnu. To zase mě nelíbí. Jaký moc jednoduchý? Ne, není. Co očekali na ochoze, hajzlové. Radši rychle zpátky. Třeba za mnou přijdu a budu moc likvidovat po jednou. Ne, to se naštěstí nezměnilo. Ne, abych se tady potýkal ještě s jedním gargoylem. A, zombík přišel, tak pojď. Pojď, hajzle. Dobrý. Ten by byl, ten už se nezvedne. Tamhle jsou další, tak do nich. Sakra, já si nešetřím ty dynamity. Tak kdo je další kapucín, ale tam se mi nechce chodit, když nemám žádný náboje. Zrychleně postřílet a pryč. Nahoru. Tak přijdu už tak za náma, ale nemá cenu zůstat mezi nima. Lidi, jejich je fakt moc. Kdyby tam měli náhodou někde posily, tak jsem mrtvý. Tak to máte medicínku dynamit. To zabere. Ještě někdo přežil, hop. Já vím. Dobrý. Hezky ten dynamit rozstýlil po okolí. Jo, Kejlebe, ty jsi hrozně zlej. Tak jo, vezmeme si dva pořádný samopaly. A to bude teda jen pár vteřin, takže to zmizí. Tak jo, máme další kvíček. Kam pak jedeme? Oltář zajel někam dolů. Tam je co zajímavého nahoře. Ale další dveře se otevřely. Nic. Sakra dostal mě. Tak pojďte, parchanti, jeden mítos. Jeden. Hop, takhle sípni. Dobrý, to by bylo. Rychle náboje. A podíváme se, kam bude cesta dál. Do pytle. Zase ta plamenometná past. To bude muset projít skvěčený, to normálně nefůjde. Radši skutečně uvidíme, jak to půjde dál. Tak jo, jde se na to.
To je hnusný zombíci. Sakra, tak to se nepovedlo. Musíme být opatrný. To máš, pěkně zblízka taky. To je dobrý. Ty jsme zdá se dali na jednu dvojránu a ty už by se neměli zvednout. Doufejme. Další. Týpni. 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 Dobrý. Tam je těch, tam je. Dobrý. Tady pak jste vy další. Ty jsi mě nevšim. To je smůla, že jsem tě rozstřílil na cucky. Další, další chcípni. Už se bude náboje, dobrý. Chcípni. Kapucíně vás tady teda je. Sakra, další mi dostal. Hajzlové, no pojď. Jo, pěkný, ustřelená palice. Tak pojďte, uděláme to pomalu. Jeden. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Zombík. A černý kapucín, chcípni. Dobrý, to bylo. Až teď. Další zombík. Dobrý. Rychle náboje. Dobrý. No, ty kam teď? Jedny dveře. A druhý nějaký spouštěč. A ten symbol se mi nelíbil, protože ten minule spustil tu hnusnou past plnou zombíků a kultistů. Dobrý. Co, kde to jsme? To máme imitovat, že už jsme nad oblakama, jo? Tak dobrý, já se půjdem nahoru. Jo, zase je to otevřelo stejné dveře. I need a key. Sakra, tohle chce. Klíče bychom to otevřeli. No nic, podíváme se sem nahoru. Mínka se radši budeme šetřit, zkusíme brokovnici. Může smíst jít z protivníku na jednu. Skoro. A do háje. Sýpni. To až to fakt do hajzle. Ještě jeden tamhle pobíhá. Rychle armor. Se bude hodit. Nic. Dobrý. Chytni zombíku. Dobrý, zkusím aktivovat tohle. A to vypadá na nějaký teleport nebo něco. To tady je spousta munice a zbraní. To vypadá na nějakou přípravu na nějaký za závěrečný kolo? Je to možný? To těch dynamitů, rychle všechno ke mně. Všechno ke mně. Lékárníček spousta. To se vlečíme rovnou. To je fakt, jsme pomalu namaxovaný. Nedupaný náboje máš po střechu. Co se tady bude dít? Pak dělá tohle. Jonsa Kimbo už se něco otevírá. Tak jo, to tamhle, těch je, chcípněte. Aha, dobrý, chcípněte ještě jednou. To, tak tu máš dynamit hajzle, medle. Zavřeme radši na chvilku dveře. To vypadá, že ty dveře bude muset postupně otvírat a jakmile se otevřou, tak vyběhne nějaká skupina protivníků, co se nás bude snažit dostat.
Tak ještě otevírat. Kuk, překvapení. A dvojí výkop se zombie hlavičkama. Tak další. Jsme fakt skoro na vrcholu nějakého chrámu. Chcípněte kapucíni a zombíci. Hezký. Paráda. Zase, že na ty kapucíny to chce fakt vystřelit pořádnou dávku a je po ní. Ty černý, ty jsou dost odolnější. To jsou musím ty fanatici, a tady je máme. Tak na fanatici s gargoylem. Cítni. Cítni. Dobrý. Další kapucín, jak cítni. Cítni. Dobrý. Musíme zlikvidovat tohohle gargoyla. Cípni, cípni! Tak, žádnýho dalšího protivníka už tady nevidím. Tak to vypadá, že jsme na konci. Jo, vypadá to tak, protože tady už vidím symbol pro ukončení levelu. Tak jdeme asi na to. Tak jo, tak tohle je konec dalšího levelu, respektive další epizody prvního levelu. Děkuju vám všem, kdo jste video zvládli sledovat až do konce. Pokud se vám video líbilo, dejte like, sdílejte ho. Pokud ještě neodbíráte můj kanál a chtěli byste mě podpořit a sledovat aktuální videa, tak dejte videu odběr a zvoneček. Od mikrofonu zdraví Jekyll Haven. Díky za pozornost a naschle příště.